Dobrý den, jmenuji se Lukáš Krupčík, přijel jsem zde z Ostravy a pracuji na IT for Innovations. Kdo z vás zná IT for Innovations, prosím, přihlašte se. Takže vidím, že každý rok čím dál tím více lidí. Jsme Národní superpočítačové centrum, ve kterém jsou umístěny národní superpočítače. Momentálně jsou 4. Jsem tady vyslán, abych vám představil novinky pro tento rok a pro příští rok. Začnu s týmem administrátorů. Je nás 9, méně jak loni, ale máme o 2 klástry víc. Máme klaster Barboru, klaster DGX2. Je to sice stroj, který by se neměl označovat jako klaster, ale je to super počítač. Potom máme starší kousek Salomon a Anselm. Celkem kolem 1500 fyzických serverů, 250 virtuálních serverů a většina z nich běží na Linuxu. CentOS 6, CentOS 7. Zavádíme CentOS 8, zatím jenom v testovací servery. A to jenom v 9 lidech. Starší Anselm, jenom k němu takové novinky. Původně 209 uzlů, už jich jenom 208. To znamená, že nám jeden hardwareově umřel a rozebíráme ho na náhradní díly. Konec záruky je v létě 2020. To znamená, že co se stane potom, to zatím nevíme. Jestli to rozebereme, prodáme do sběru, netušíme. Ale potom létě 2020 ho můžeme vypnout. Cluster Salomon, taktéž už nám jeden uzel umřel. Rozebíráme ho na náhradní díly. Jsou tam, myslím, další 2, které už vypadají na umření. Léto 2020 opět znamená, že konec záruky u tohoto klástru. Co se s ním stane, zatím nevíme. Taktéž, jestli bude rozebrán, dán někomu do sbírky, uvidíme. Ale na jaře tohoto roku jsme pořídili systém DGX2. O jeho detailu, nebo detailech tomuto malému klástříku se dozvíte v přednášce, která bude ve 14 hodin tady na této místnosti. V rychlosti jenom řeknu, že jsme tam přeinstalovali tovární Ubuntu na CentOS 7.7, zaintegrovali jsme to s PBS-kou klástru a obsahuje 16 GPU NVIDIA V100. Více těch detailů k tomu se dozvíte v té přednášce. Můžete dokonce vidět, jak vypadá těch 8 NVIDIA karet v tom bladeu, který je vevnitř. Proč jsme ho takhle rozebírali a proč jsme to takhle fotili, se taky dozvíte v přednášce. Bude to velice zajímavé. Teďka ve středu jsme spustili nový superpočítač Barbora. Jedná se o superpočítač od firmy Atos. Má 201 uzlů. Z toho 192 je obyčejných uzlů, obsahující pouze 2 procesory, paměť a rychlou konektivitu. 8 je akcelerovaných, které obsahuje 4 karty NVIDIA V100. A jeden tlustý úzel, to znamená, že má více rám paměti. Potom ukážu detaily k němu. Teoretický výkon by měl být 840 teraflopů. Ansel měl teoretický výkon nějaký 94 teraflopů. Je to 6 let vlastně od pořízení Anselmu a za těch 6 let je vidět, jak je nárůst toho výkonu. Je obyčejný úzel na Barboře, je skládán ze 2 Intel Cascade Lake procesoru, má 36 jader a teoreticky necelých 3 teraflopů na jeden úzel. Jeden úzel je v podstatě tahle ta třetina, to znamená, že jsou 3 na jednu žiletku. Je chlazený teplou vodou. Všechny ty uzly, jak grafické vlastně asi ne, ty jsou v jiném reku, ale tyhle ty uzly a ty switche, které jsou pro tu rychlou konektivitu, jsou chlazené teplou vodou a jsou ve speciálních recích Sequana. Je to první instalace na světě. Potom máme ty uzly s grafickou kartou. Jsou tam vidět 4 grafické karty V100. Tady je pouze v CPUčkách 2 teraflopy. V grafice je to, nevím, jestli měřená, asi není. Ale má pouze 24 jader. Tady je starší ještě architektura procesoru. Potom máme ten FAT úzel, takzvaný tlustý. Obsahuje 8 procesorů a celkem 6144 GB paměti. To znamená, že to slouží pro velmi náročné výpočty, například pro sekvencování DNA a má nějakých něco přes 8 teraflopů samotných. Je to samozřejmě maximum. A co je tady zajímavé, tak InfiniBand switche jsou přímo navrženy pro tento rek Sequana. Je připojený na okruh teplé vody, to znamená, že jak odpadní teplo z těch uzlů neakcelerovaných, tak z těch switchů využíváme v rámci budovy. To znamená, že v zimě, pokud potřebujeme příjemnější teplotu pro pracování, musíme zapnout výpočty.
Tady ukážeme nehodu chlazení. Všimněte si tady tohodle krásného výstřiku. Tohle to bylo jeden z důvodů, proč se spozdilo spuštění nového superpočítače. Dodavatelé při napojování špatně nejspíš dotáhli hadici a bohužel nám to stříklo přímo do toho nového instalovaného klástru. Naštěstí je ten klástr dělaný tak, že ty neakcelerované uzly jsou připravené na polití, protože jsou chlazené teplou vodou. Takže nebyly žádné škody. Maximálně se to musel rozebrat a vyčistit. Pro příští rok plánujeme nákup nového superpočítače. Euro HPC. Zaznamenali jste, že Česká republika se účastní tohoto projektu a že bude tady montovaný jeden ze superpočítačů Euro HPC, jeden ze tří. Dostaneme od nich 35% nákladu. To znamená, že i když jsme měli sami kupovat ten superpočítač, tak díky tomu Euro HPC získáme další prostředky pro instalaci většího klástru. Je to přibližně asi třetí kvartál příštího roku a odhadovaný výkon by měl být cca 10 petaflopů, což je pětkrát více než Salomon. Předpokládané umístění bude 21. ve světě a 6. v Evropě. Jak to bude ve skutečnosti, opravdu nevíme. Tak, teďka ještě než pustím propagační video, tak mám nějaké otázky. Jestli máte někdo nějaké otázky? Ano? Vzhledem k tomu, že to je národní centrum, tak počítá se tam v podstatě všechno. Počítají tam věci z České republiky a věci ze světa. Od nanotechnologie, materiálové inženýrství, přes biochemii, můžu říct i nějaké praktické ukázky, třeba sedadla ve vlacích se tam počítali, počítalo se tam chlazení na motory, návrh turbín, návrh kojeneckých helmiček pro kojence, kterým špatně srůstá ta vrchní kost. Sekvencování DNA různých tvorů, prostě všechno. Dokonce tam, myslím, bylo i nanotechnologii, že tam zkoumali nové typy jaderných paliv. Jaká další otázka? No, teď budu odhadovat. Předpokládám, že 4 nebo 5. Je to stejné velikosti asi jako ta DGX 2. No, tuhletu otázku, jak se škáluje přes GPU a CPUčka, tuhletu vám neodpovím, protože já jsem pouze ten, co se stará o ty stroje, aby fungovaly. To znamená, já mám na starosti operační systém, aby fungoval, aby fungovaly aplikace, to znamená, že proto kompiluju. Ale pro ty samotné výpočty to už máme jiné oddělení, kteří se specializují na algoritmy. Tak další otázka. Máme 4 superpočítače a jaká je využitelnost, zní otázka. No, u nás je takzvaná alokační komise, která rozděluje na určité období takzvané jádro hodiny. Máme 100% víc poptávku, než máme k dispozici. To znamená, že ty superpočítače neustále fungují. Musíme jim ty projekty, které u nám chodí, ty žádosti, jim to ořezávat, aby se vůbec dostalo na každého. Proto se pořizují stále novější a výkonnější superpočítače, abychom pokryli potřeby. Když jsem zmínil ty jádro hodiny, ta jedna jádro hodina znamená, to je jeden ten uzel, na jednu hodinu si půjčím. Pokud má 36 jader, je to 36 jádro hodin. Pokud má 24 jader, je to 24 jádro hodin. Projekty u nás startují na nějakých 200-300 tisíc jádro hodinách. Ale dosahují tam projekty třeba i 10 milionů jádro hodin, že dostanou na období, teď nevím, jestli bych náhodou nekecal, ale období je, myslím, 3 měsíce, na které se projekty určují. Ano? Když zpracováváme větší objemy dát, tak jaké máme úložiště? Máme tam úložiště Scratch na Salomonu, které je nazdílené i na tu novou Barboru. Každý superpočítač má dva typy úložišť. Home pro uživatelská data a typu Scratch, které je rychlé pro ukládání dát a mezi výpočty.
s tím, že je to v rámci petabajtu na tom Salamonu. Chystáme zatím, nevím kdy to bude to pořizováno, ale takzvané projekt uložiště, do kterého bude, který bude montováno na všechny klastry a budou se tam ukládat data z těch výpočtů i pro výpočty, aby se to dalo spouštět z jakékoliv klastru na stejné uložiště. Přes InfiniBand. Je to, myslím, že na nový klastr přes NFS, nevím, teďka se nejsem jistý, to není moje oblast. Nějaká další otázka? Nebo mohu přistoupit k videu? Otázka zní, jestli jsou u nás i komerční zákazníci. Ano, jsou. Máme, myslím, nějakých 10 nebo 12% toho výpočetního času, který máme k dispozici na dané období, že můžeme použít pro komerci. A máme takové zákazníky. Jsme ale radši, když máme akademické pracovníky, protože i řešení problémů je mnohem jednodušší. Protože když třeba máme nějakou reklamaci jádro hodin, tak musíme mít povolení od ministerstva, jestli to opravdu můžeme třeba vrátit ty jádro hodiny. Ale je tady ta možnost si to pronajmout. No, zmínil jsem to těch 12% přibližně, ale to je můj odhad, jo? Nevím, nejsem si jistý. Co mě něco takové utklo v paměti? Nějaká otázka? Ne, tak já překročím k tomu videu. Jedná se vlastně o ukázku EuroHPC, s tímhle to se ukazuje i na ministerstvu. Je ta náhled na budovu, na sál, na jednotlivé superpočítače. Tohle to je starší superpočítač Salomon, tohle to už je záběr z Anselmu, toho prvního superpočítače. Diskové úložiště Salomonu, pásková jednotka pro zálohování, to je opět Salomon. Tady k tomu modře to už je Barbora, teďka ve středu byla zveřejněna. Vedle je Anselm. Barbora jsou pouze 4 reky. Přitom je 10x větší výkon jak z toho Anselma. Anselm je na nějakých 6 reků. A vzadu, kde máme to místo, má být umístěný ten nový superpočítač, ten EuroHPC. Tak, to bylo v rámci novinek, tak se ještě raz zeptám, jestli máte někdo nějaké otázky. Co jsme nejvíce zaznamenali na grafu, ale bez připojeného nového superpočítače, bylo nějakých 625 kW, to jsem viděl, špičku. Ale třeba u toho DGX máme přesně změřené, že když není v zátěži, tak má 2,5 kW a když je v zátěži všech 16 grafických karet 11%, tak je nějakých 7 kW. S tím, že ten se chladí jenom vzduchem. To znamená, že to proháníme přes dveře, ve kterých je studená voda a chladíme tak. Nějaká otázka? Otázka zní, co budeme, nebo proč ukončujeme podporu těch superpočítačů. Je to z ekonomického hlediska, je zastaralá technologie a nevyplatí se provozovat ty superpočítače na ten výkon při té aktuální spotřebě energie, jakou mají. A navíc do budoucna se bude potřebovat uvolnit určitě i místo pro nové superpočítače. To, že končí ta záruka nebo ta podpora od těch dodavatelů v létě 2020, neznamená, že je hned vypneme. Ale nějakou dobu určitě ještě pojedou a budeme se to snažit udržet v tom stavu, jakém to je zatím asi jako sami. Taky může se stát, že třeba z toho Salomonu vypneme jenom půlku a půlku necháme běžet. Co se bude dít a co se bude dít vůbec s těma superpočítačem a potom to nevíme. Nějaká otázečka?
Režie na distribuci zní otázka? Netuším. To není otázka na mě. Ano? Otázka zní, v jakém stavu dostáváme jako administratory ty výpočty. Odpověď je jednoduchá. Žádném. Oni si to všechno řídí sami ti uživatelé. My jim dáme k dispozici zdroje, které jsou řízeny přes takzvanou PBSku. Používáme PBS Pro. A oni si tam zažádají na nějaký čas, že potřebují třeba, nevím, 40 strojů a zařadí se do fronty úloh. A jak na ně dojde řada, tak se jim to spustí. A je už na uživateli, jestli si to spustí interaktivně, anebo tam pošle nějaký předem připravený skript, který mu to spočítá. Ano. Dostane přístup na ty nody, že se do autoristky přidá jejich klíč. Přímo na ten not, ano. Blbě. Máme, sice zaznamenáváme hodně logů, ale občas, jak nám přijde, spadl mi ten na ten výpočet, nebo během zápisu došlo nějaké chybě, zjistěte mi proč. A zajistěte, aby se to neopakovalo. To je potom opravdu sranda přijít na to, co se děje. A, tak používají hodně bash, ve kterém spouští skripty, které potom třeba používají, že si zkompilují nějakou vlastní binárku a potom tu spouští přes MPI. Nebo používají už námi dodávané softwary. Hodně co je u nás využívané, tak je třeba WASP software pro chemické výpočty. Ale opravdu nekontrolujeme uživatele, když většinou nevíme, co provádí. Jaký je rozdíl mezi námi a Amazonem? No, s tím, že my z toho neprofitujeme. My z toho nemáme nic. To asi ne. Možná lepší přístup. S tím, že když nám nahlásíte nějaký problém, tak se tím problémem opravdu zabýváme a snažíme se vám ho vyřešit. V Amazonu si asi neřeknete, že potřebujete ten a ten software, aby fungoval s tím nastavením. Tohle to my u nás zajišťujeme. My knížky vydáváme. Máme dokumentačku, ve které je popsané i nějaké, vlastně, jak se ten software má používat a lidi si to prostě natvrdo osahají. Když chceš zkoušet, už palíš jádro hodiny. Ano, i takové projekty jsou, že si třeba požádají našeho ředitele o přidělení nějakého malého budžetu, třeba 10 000 jádro hodin, na tom si to vyzkoušejí a třeba za rok přijdou s projektem za několik stovek tisíc těch jádro hodin. Je někdo nějaká otázka? Ne? Tak děkuju za pozornost.